Bílá věž má nový prohlídkový program. Hradecká kulturní a vzdělávací společnost připravila pro návštěvníky pro období adventu program s vánoční tématikou. Ten představuje nejen betlémský příběh, ale i to, jak se zrodila tradice připomínání radostné události každoročním stavěním jesliček. Oproti klasickému okruhu máme nově na audiovizuálních panelech probíhá prohlídka o historii a tradici českých betlémů. Kromě toho jsme dneska, což je v sobotu a příští sobotu 19. máme takzvané muzicírování na Bílé věži, takže návštěvníci v rámci běžné prohlídky si mohou poslechnout. Máme tady takové mladé duo, které hraje na flétnu a na kytaru vánoční koledy. Tak je pouze návštěvníci, kteří si projdou jenom kolem nebo se zastaví a poslechnou si koledy během prohlídky Bílé věže. Dnes, co tady vlastně uslyšíte, tak zpříjemníme tady trošku atmosféru několika vánočními písněmi, koledami, ale v takových možná trošku netradičních úpravách. Trošku jazzových a řekl bych takových spontánních. Vánočně laděné prohlídky byly zahájeny první adventní neděli. Otevřeno je každý den od 9 do 18 hodin. Na Štědrý den a Nový rok je Bílá věž uzavřena. Koledy si v Bílé věži můžete poslechnout ještě 19. prosince, vždy v celou hodinu od 15 do 17 hodin.